Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Tu byl uhejbání šípu, který se vystřelil do vzduchu a jednou to kámoš dostal do ruky a musel do nemocnice. Kámo, to je taková píčovina. To fakt, to i když, kámo, to by taková píčovina, by mě nenapadla ani v 8 letech, ty vole. To je taková píčovina. Jako vím přesně, co myslíš, protože mě to taky lákalo, protože to zní jako dobrý nápad, že jo, ale ty vole. To je tak debilní nápad. Vzít luk a vystřelit, kámo, šíp, ty vole, prostě s ocelovým hrotem přímo nad sebe. To je taková píčovina. To si pamatuju, ty vole, jednou zběžte skýná, kámo. A najednou prostě projeli okolo nás sápci. No, vůbec nic. Já jsem se odjebal vlastním granát. Čili si tohle někdo z vás klipne, tak vás najdu a zabanuju. Na to byly ty omegalu. Já seriózně, já si vás najdu. Já najdu autora toho klipu a dám mu permaban. Každopádně, boys, vítejte zpátky u večerního streamu. Nestihl jsem to úplně na 7, jak jsem sliboval, že budeme začínat teď od 7, ale je tam progres, jo, jako prostě v 6:30 už jsem to zapínal. Takže zítra už to bude v 7, v úterý to bude v 7 a čere ve středu, pozor, jo. Ve středu bude začínat stream v 6 večer, nebo v 6:30, jo, protože budeme hrát Far Cry New Dawn o 2 dny dřív. Vychází 15. My to budeme hrát, vychází v pátek, my to budeme hrát ve středu. Tak, a můžeme dolů. Ten měl skrytý padací dveře, ty vole, on se neodteleportoval, ty v 5, on udělal port do tady dolů, do toho bunkru. Ojojojojoj, baby. On to udělal jak v dokonalém triku normálně. Kolik mám ještě minut? Nevím. A do té doby, dokud to, že jo, do té doby, dokud to není druhý akt, tak chill. Squatrů v deních, pane bože, tohle není dobčitě, ale víte co? To je jak na koncertě ve Fortnite. Moment, hoši, musím jim dát úder, který jim sebere čísla. 250 damage. Ty postavy jsou tak. Co říkal eat my ass? Kamo, on říkal eat my ass? Ano, prosím. Když už tu není charakter creator, ale výběr postav, tak si s tím mohli vyhrát. Kde? Je tady. Oh. Merry fucking Christmas, everybody. Santa delivered a whole damn train full of presents. What do we have here? Rabbits. Ooh. I gotta ask you rabbits a question. Byl jsem Neegana na půlku a vypadly mi z něj 2 černošky. To nespraví ani flex tape. Moment, jsem tak silnej, že rozbiju pěstí zámek. Kámo, z čeho jsem? Taková alfa? Ty píčo, vole, normálně, já jsem, vole, alfa jak svině. Já jsem Tyler fucking One v přestrojení. Dobrou chuť. A tam budeme za chvilku. Beru vás na road trip, či ne? Co jsem to kurva Já nevím, co to bylo. Tady je kouř, což normálně. Dobrý skurvený pane, rád bych vedel presný kastýn spatek na metro. Snad to stínu monkas. mrdám. A mrdám tady tu pevnost. Ej, já ani mrdám, kámo. Tuky, díky za stolečku, přesný čas streamu v pátek na metro, nevím. Já si nemůžu pomoct. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. Bruh. Oh, for fuck's sake, tak to ne. Koupeno od čtenáře za 200 korun. Kámo, za 200 korun on prodá fotku hrdina na kolejích. Pavel Mikeš je zřejmě nejbanovanější český streamer. Oh, to je v prdeli, ty vole. Kámo, i dnes prostě, i dnes seriózně bez prdele napíše, že Pavel má titul nejbanovanějšího českého streamera. To je konec, ty vole. On to má potvrzený od i dnes. Kámo, by mohli jet za ním do Třebíče a dovíst mu tu skurvenou trofej, aby byl two-time champ. Kámo, two-time champ? 4 times champ, normálně. Ty vole. Oh no, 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 no. You really don't know who I am. Genie, wishes, lamb, none of that ringing a bell. Look at this head. Oh, that's hot, kámo, prostě, what the fuck? Genie, wishes, lamb, none of that ringing a bell. Oh. Ty vole. Fuha. A to režíruje Guy Ritchie, kámo, který dělal 2 roky zpátky Krále Artuše, což byl propadák, jakoby, co se týče tržeb. Takže jestli i tohle bude propadák, tak kámo, Guy Ritchie, ty vole, tomu už nic nedají. Ten poslední 2 filmy nevydělali a teďko má Aladina, který je pod Disney. Jestli i tenhle nevydělá, tak Guy Ritchie už je odepsaný, ty vole. díky za půl roku, Dagariku, díky. Jdeme zase zpátky tady k tomuhle, děkuju. Tak. Haha, 90 upvotů, co tady je hezkýho. Zmrdu srázně vyhání plebs z chatu 2019 kolorizováno. Počkej, já jsem se zasmál 9gagu. Já musím ukončit stream, já jsem se zasmál 9gagu. Ne, jak jsem to mohl udělat? Kámo, já úplně cítím, já jsem normý, já jsem normý streamer, to je v prdeli, já jsem normální kamarád, k tomu by se zasmála i moje babička, ty vole, ty na 9gagu. Ježíši Maria. No nic, no. Dobrý boys, už nemůžu dále zapírat, jsem normý. Dobře, už musím být kompletně transparentní. Směju se i memes, kde jsou mimoni. Je tomu tak. No tak tohle potřebuju, rančerský klobouk. Ty pičo, klub sráčů, Můžeme jet na tu Ibicu? Dobrý, máme Ibicu. Nějaký pořádný vous, kámo. Tady nemají oldřichů. Tak. I need a runner. My knees are just no good. Oh, thank goodness. You're so nice. I'm being. Ah, loot. Stealth. Dynamit. Kurva, proč to? To je kára. I'm good, let's go. Dobrý, dál už jsem nenajel. Tak. Kurvený pane, rád bych vedel presný kas streamu v patek na metro. Snad to streamu mám kas. To je úplně v píči, tam je ještě frajer se štítem. Kamo, já mrdám na tuhle ty vlnaté expedice. Vy udělali Far Cry těžký na těžkou obtížnost, já tomu nerozumím. Nehraješ Metro, protože je na něj embargo. Nesmíš streamovat a natáčet, pokud nejsi recenzent. Zlatý armor, ona ho lootnula ze mě, že jo? No jasný, ona ho lootnula ze mě. Jakou hlavu dostal? Jo no.